ačkoliv vám budou tvrdit něco jiného. Ukrást vaše auto není žádný problém. Statistiky hovoří jasně. Když zloděj ujíždí s vaším autem, je dobré to vědět co nejdřív. Je také dobré vidět, kudy auto jede a kde zrovna je. Také je dobré mít možnost auto bezpečně zastavit. Je dobré mít v autě jednotku Autopatrol. Umí toho ještě mnohem víc. Bez smlouvy, bez poplatků.